Každý výpěstek, který je expedován z ovocné školky, je označený návěskou. Návěska je modré barvy, protože modrá barva značí, že se jedná o certifikovaný materiál, o materiál, který byl přehlížený inspektorem Ústředního zkušebního ústavu zemědělského. A ta etiketa má náležitosti, které na žádné etiketě nesmí chybět. Pro konečného spotřebitele, pro zákazníka nejdůležitější jméno odrůdy, to je uvedené zde. V tomto případě se jedná o odrůdu Dalirian. Je tam botanický název, který je v latinském jazyce, takže malus mil znamená jabloň. A dále je tam podnož, na které ten výpěstek, v tomto případě jabloň, je naštěpována. Jedná se o podnož o M9, klon T337. Logo Ústředního kontrolního zkušebního ústavu zemědělského na návěsce najdete v těchto místech. Číslo ovocné školky, odkud je stromek expedován, najdete v těchto místech.